Vážení diváci a divačky, v tomto videu bych vám chtěla představit olej na oživení kadeří, který nabízí komplexní péči pro kudrnaté vlasy, definuje je a dodává jim tonizující efekt. Jeho inovativní složení eliminuje nežádoucí efekt krepatění a zajistí dlouhotrvající pružnost kudrlin. Pro optimální výsledky se doporučuje následovat jednoduchý návod k použití. Aplikujte přípravek na vlhké vlasy a rovnoměrně jej rozčešte širokým hřebenem. Pokračujte sušením a vytvářejte požadovaný účes. Jeho obsah je klíčový pro poskytnutí maximální péče. Biofitokomplex z brutnáku lékařského je bohatý na omega-6, mastné kyseliny, vitamíny E a A, což přispívá k tvorbě kolagenu a poskytuje elastický účinek pro kudrnaté vlasy. Tato unikátní kombinace hydratuje pokožku a při aplikaci na délky uzavírá otevřené šupiny, charakteristické pro suché a dehydratované kudrny. Mezi další klíčové složky patří aloe vera, glyceridový extrakt z organických mandlí, glyceridový extrakt z lněného oleje, glyceridový extrakt z oliv, hydrolyzované pšeničné proteiny, olej ze semen makadamie a hydrolyzované sójové proteiny. Tyto složky společně poskytují hloubkovou výživu a pečují o strukturu vlasů. Vonné tóny tohoto oleje doplňuje sladká citrusová vůně s výrazným charakterem. Vrchní tóny bergamotu a mandarinky jsou harmonicky doplněny kouzelným květinovým nádechem růže a fialky. Celkový zážitek je korunován hřejivými tóny jantaru a santalového dřeva, což dělá tuto vůni vhodnou pro všechny typy vlasů. Vrchní složka obsahuje citrusy, konkrétně bergamot a mandarinku. Srdce této vůně tvoří květinové prvky, zejména růže a fialka, zatímco základní tóny jsou dřevité a ambrové, zahrnující jantar a santal.